Koně nám půjčují křídla, která nám chybí. Pam Brownová. Národní hřebčín Kladruby nad Labem. Patří k nejstarším hřebčínům na světě. V roce 1579 povýšil císař Rudolf II. Kladrubské stáje na dvorní hřebčín. Více než 400 let je zde chován starokladrubský kůň, plemeno, které se stalo ve světě pojmem vzbuzujícím obdiv a úctu. Starokladrubský kůň je typem Gala Carrossier a noblesnost a vznešenost má v krvi po svých italsko-španělských předcích. S koncem renesance a počátkem baroka putovali koně ze Španělska a Itálie do mnohých evropských zemí a tak se dostali i k nám do Čech. Zakladatelem dnešních stád starokladrubských běloušů a vraníků byl italsko-španělský vraník Peppoli, narozený v roce 1764 v jednom ze soukromých hřebčínů u Ferrari v severní Itálii. Starokladrubští koně byli až do roku 1918 dodáváni císařskému dvoru do Prahy nebo Vídně. Od roku 1918 je hřebčín ve vlastnictví československého, dnes českého státu. Největší rozkvět hřebčína po stránce stavební i hypologické spadá do doby vlády císaře Karla VI., který byl velkým milovníkem koní. V té době v něm bylo ustájeno až 1000 koní. Hřebčín byl vždy závislý nejen na osobních zálibách v koních jednotlivých panovníků, ale i na stavu pokladny dvorního eráru a na politické situaci v české zemi. Nechybělo však mnoho a osud hřebčína mohl být úplně jiný. Po bitvě u Kolína v roce 1757 ho postihl požár, hřebčín vyhořel a s ním schořela i cenná dokumentace k chovu koní. Po dalších historických peripetiích však svitla naděje. Císař Josef II. Se rozhodl v roce 1770 kladrubský hřebčín obnovit. Po něm jsou nazvány například nedaleké stáje pro klisny Josefov. Původně byli starokladrubští koně chováni v různých barevných variantách.
Od konce 18. století jsou chováni v barvě bílé a černé. K hlavním kmenům starokladrubských běloušů patří 5 následujících: Generale, Generalissimus, Favori, Sacramoso a Rudolfo. Starokladrubští vraníci jsou chováni rovněž v 5 kmenech: Sacramoso, Solo, Generalissimus, Siglavipakra a Romke. Koně národního hřebčína v Kladrubech nad Labem jsou v současné době chováni jednak v Kladrubech samotných, kde jsou ustájeni bělouši, a ve Slatiňanech, kde mají svůj domov vraníci. Populace starokladrubských koní čítá kolem 1200 jedinců, z toho polovina koní je chována právě v národním hřebčíně. Snad více než jindy touží člověk po vztahu se zvířetem. Člověk a kůň obnovují prastaré přátelství, vzájemnou empatií splývají s přírodou. Národní hřebčín v Kladrubech nabízí pestrou škálu služeb a aktivit jak pro odborníky, tak i širokou veřejnost, včetně prohlídek hřebčína a zámku. Mezi vyhledávané akce patří i mezinárodní závody spřežení. Učí se nejen školáci, ale i koně. I tady, chcete-li, v koňské škole se na závěr skládají zkoušky, například výkonnosti starokladrubských hřebců. Ovšem dny, na které se každý milovník koní těší nejvíce, jsou Den koní a jezdecký den v Kladrubech. Citem připravený program uspokojí všechny náročné diváky, nabídne atraktivní podívanou a zážitky, při kterých si člověk opět uvědomí vysokou profesionalitu všech, kteří se na činnosti hřebčína podílejí. Soutěživost je koním vlastní. To dokazují závody všestrannosti v Heřmanově Městci. Jejich součástí je i kvalifikace na barokní akademii. Nová, divácky atraktivní podívaná nabídla netradiční pohledy na drezurní a skokové ježdění,
soutěžení čtverilek či parkour, zápřeží v tandemu a einhornu. Také vás láká návrat ke starým časům? Deset let museli Slatíňanští počkat na jezdecký den a bylo co slavit. Přesně před 60 lety byl totiž do Slatíňan převeden chov starokladrubských vraníků. Kromě jiného nabídli pořadatelé i ukázku městské jízdní policie z Ostravy a Pardubic, která používá starokladrubské koně. Hrdinové westernů by jistě záviděli. Jezdecký rok zakončuje tradičně Hubertova jízda, jako podsta koni, člověku, přírodě. Prestiž Hřebčína výrazně zvyšuje účast na světově významných přehlídkách a veletrzích. Patří mezi ně především světový veletrh Equitana v Essen. Poprvé se kladrubský Hřebčín zúčastnil Equitany v roce 1987, pak v letech 1995 a 1999. V roce 2005 dostal opět pozvání a byl mezi 800 vystavovateli z 25 zemí. A vystoupení starokladrubských koní patřilo mezi největší zážitky veletru. Své uplatnění má starokladrubský kůň nejen jako kůň ceremoniální, ale je také koněm sportovním, rekreačním a pochopitelně splňuje i požadavky pro klasickou drezúru. Vedení Hřebčína nezapomíná ani na odbornou přípravu nové generace a spolupracuje se školami. Střední odborné učiliště v Kladrubech, zaměřené na chov koní, připravuje mladé adepty na toto krásné poslání. V roce 1995 byl starokladrubský kůň vyhlášen kulturní památkou a od 1. 1. 2002 bylo historické jádro Kladrubského Hřebčína a chovné stádo v barvě bílé vyhlášeno za národní kulturní památku. Poprvé ve světové historii se dostalo zvířeti této pocty. Od dob Rudolfa II. Si všichni panovníci českého státu považovali za čest, aby je vozili starokladrubští koně. Starokladrubští koně patří k původnímu českému plemeni, poněvadž jsou ve zdejším prostředí chováni přes 4,25 století. Tito koně italsko-španělské rasy se již nikde jinde nevyskytují.
Jsou vzácností a unikátem. Právem vzbuzují obdiv nejen u odborníků, ale i u široké veřejnosti. Jsou naší pýchou. Člověk a kůň se k sobě vracejí. Pro důvěru, podobenství, duchovní sílu, potřebu spřízněnosti. Pro křídla, která dávají naději.